kouzlo nejkrásnějších vánočních svátků si nejlépe užijete ale nedáte si chlebíčky? U vašich oblíbených českých a slovenských filmů. Večer je zábava! Srdečně zve jednota! Poslušně hlasím, že jsem tady. Blázni, co to děláš? To se klepeš strachy nebo zimou? Jo, všude dobře, v hospodě nejlíp. Jednou za rok přichází svátky dobré vůle. Všechnu sůl nahrám! Plné klidu. Všechno je to tvoje vina. A nekončící pohody. Mýho vina! Neodcházejte! Za několik vteřin uvidíte výsledek celé naší akce. Tak to. Myslela jsem, že seš větší forma. Veselé Vánoce. Na CS Filmu.